Jednou se tak zeptá manželka svého muže. A skočil bys pro mě do ohně? Muž se na ní nechápavě zadívá a odpoví, co pak se hasíš? Bratři a sestry, už tato anekdota napovídá, že se od vás bratrů a sester, dobrovolných hasičů, máme pro ten běžný život co učit. Na tu dnešní neděli připadá krásný úryvek z Janova evangelia, který, jak jste slyšeli, hovoří o lásce. Ne o lásce jen ledajaké, ne o nějakém momentálním citovém rozpoložení, ale o lásce, která se dokáže pro druhého obětovat. A my slyšíme v rámci toho úryvku Ježíšovu větu, kterou ke všem známým přikázáním ustanovuje přikázání nové. Říká, milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátelé položí svůj život. Čili najednou Ježíš dává všem těm skutkům úplně nový rozměr. Já bych chtěl říci, že právě zde se vy stáváte pro všechny ostatní příklady. Protože smyslem vaší služby je to, že se nebojíte něco z toho svého obětovat pro druhé. Čili to je první věc, ve které si my všichni můžeme z vás vzít příklad. No a k tomu nás volá Ježíš. K lásce, která se nezalekne obětí. Milující manželé, rodiče, přátelé se denně obětují pro své partnery, pro děti, pro kamarády, zříkají se svého času, svých sil, svých prostředků, aby udělali druhým radost. A těžší je, že mohou někoho udělat šťastný. Že to je první věc, kterou vy můžete ukazovat druhým. Dále je pro všechny inspirací to, že se nebojíte velkých výzev. Víte sami nejlépe, jaké to je, když se snažíte neustále růst. No a není to snadné. A i tímhletím vlastně jste příkladem pro druhé, protože i Bůh nás zve, abychom se nespokojili s tím stavem, který je teď. Dokonce dává nám takovou hodně vysokou metu. Bůh totiž říká, abychom se naučili milovat tak, jako miloval On. To je hodně velká věcná. Milovat tak, jak to dokáže Bůh, to není práce na rok nebo na dva roky. To je úsilí na celý život. Ale i On nás inspiruje, i On nás naplňuje takovou jistotou, že to má smysl, protože říká, nazval jsem vás přátelé. Na takové přátelství s Bohem je zavazující. Nejenom, že nás to inspiruje k nasazení, ale je to velký závazek. Pokud mě Bůh nazval svým přítelem, pak stojí za to na sobě pracovat. Nejsem nějaký někdo na konci, nevím čeho, prostě jsem důležitý tím, že jsem Boží přítelem. A stojí tedy
za to na tomto přátelství pracovat v dětství, v mládí, v dospělosti, ve stáří. A tak díky za tento příklad neustále se zdokonalovat. Protože všichni máme kam růst a proč růst. Teď jsem potrhl dvě takové významné veličiny vašeho příkladu. Co tedy přát zase vám? Chci vám popřát, abyste při své práci i při svém hasičském nasazení mysleli také trochu na sebe. Když říkám myslet na sebe, nemyslím tím zrovna být sobecký, ale myslím tím, jste Bohem povolání k životu, ale jste také Bohem povolání k lásce, jak jsme to slyšeli v tom evangeliu. Nikdo z nás ale nedokáže správně milovat bližního a pro jeho dobro se nasadit, pokud sám nezakusil a nezakouší, že je také milován. A já vám přeji, abyste mysleli na sebe tak, že budete sami zakoušet, že jste Bohem milován. Takový praktický krok k tomu může být v tom, že začnete den modlitbou poděkování. Ježíši, děkuji ti, že mě máš rád. A pak třeba chvíli přemýšlejte o tom, co všechno Bůh pro vás činí, co vám dává. A nakonec o tu pravou lásku k druhým, kterou pak prokazujete ve své službě, také prosté. Protože Bůh nám dá a chce dát to, co je důležité. Tak bude každé vaše dílo dobře motivováno. Pak vše, co budete konat, budete konat tak, jak je to ve vašem heslu Bohu ke cti a bližnímu ku pomoci. Láska je dar, pro lásku jsme byli stvořeni a láska tak, jak ve svém životě vybudujeme, nakonec bude také naše vstupenka do věčnosti.